Čau, se dělá tam dalšího videa a tentokrát tady máme další takovou šílenou puzzle mapu s názvem Beyond Perception. Oh my god, ten název, ty krása. A jak už si můžete všimnout, co to je za zvuk, sakra? Popravdě ani já sám nevím, nicméně tadyhle mapa by měla být taková puzzle mapa, něco ve stylu, že prostě budeme muset hledat, budeme tam pár levelů s tím, že budeme prostě muset, budeme mít jenom dvě barvy, nebo což je to, a budeme rozlišovat, nebo prostě hledat nějaký věci v tom, takže se na to docela hodně zvědavej, co to vlastně bude, a jdeme se na to podívat, jak můžete vidět, je tady jenom bílá a černá skoro všude, a jdeme se na to kouknout, takže počká, co je tady tohoto? Jednička. Wallhugger mám, ok, takže máme jedničku tady nějakou a jdeme dál, what? A to máme takhle jakože vlíz do toho a kouknu se kam a tam budou vždycky ty levely, ok. Takže takhle můžete vidět poprvé, vždycky máme jenom dvě barvy a máme přesně zjistit, co tam vlastně je. Nebo prostě nějak jako se dostat dál, že jo, přes tu mapu. A tady vidím, že jsou nějaký stíny. Hej, počkat, tady můžu. Tady je bílá, ok. Co je na té bílý? Nic tady na Hej, už jsme to udělali. Jasně, ok. Takže jo, jdeme tady k tomu a jdeme se podívat na ten první level, což máme tady, který jsme předtím neudělali. Fajn. Takže máme tady tři barvy. Máme dvě barvy, plus tu bílou, že jo, samozřejmě. Easy. Nevím, co je na tom tak těžký, jo, sakra. Nevím, jestli si nemám třeba vyprout nějaký shadeování, nebo co takovýho, aby to nebylo jakože... Nebo já nevím, poradě smooth lighting možná, off si dáme, aby to bylo taky těžší. Nevím, uvidíme, jak to bude vypadat teď. Jo. To je o tom, o čem jsem chtěl mluvit, že prostě teď to bude těžší, protože předtím tam byly stíny a podobně. A to se mi líbí, že ta mapa má svůj vlastní soundtrack zase. To se mi prostě na těch mapách líbí, že mají svůj vlastní soundtrack vždycky. A hej, ty krása, to je hustý, jak je to 3D, ty v tom. Hej, ale počkat, já fakt teďko nevím, teď jako opravdu nevím, ne? Počkat, hej, teď to bude docela hodně těžký. Hej, teď máme nějaký průchod. OK. Nice! Ale to už je to teda, už to bylo těžší, protože jsme si vypli to shadeování, no prostě ty stíny a podobně a už to prostě nebylo moc poznat. Jo, to je to samý tady. Jak tam byly ty stíny, tak to bylo trošičku líp poznat. Aha! Tady jsou schody dolů, jasně. Okej, hej, tak počkat, jak se teda mám dostat dál? Aha, to můžu takhle přesto, jo? OK. Docela easy, jako nechci říkat. OK. Čekal jsem to těžší teda, ale OK. Co máme tady to? Hej, tak to je hustý teda. Mám se dostat tamhle nahoru, OK. Fajn, zatím teda jako lehký, pohodička. Tudy. Nebo tady jsou schody nějaký? Hej, schody jsou tady. OK, pohoda, hej. Zase easy, ty kráso. Já nevím, buď se to zdá jenom mně easy, anebo... Nebo ta mapa možná bude mít ještě nějaký těžší levely. Na to se docela ani netěším, takže... Aha! Děura! Fajn, děura, no. Dobře, OK, takže jdeme se zpátky nahoru. A dostat se tudy a opravdu vlastně to je fakt jako nasvícení, to teda musím říct. Že bych šel spíš po těch černých. Jo, jasně. Tady je polovina těch béžových a polovina těch černých. Jasně, takže já musím na nějakým určitým bloku přejít na ty béžový, no tak to bude docela zajímavý. Takže já jsem šel tudy. Jo, takhle. Já nesmím dávat vlastně shift, protože tam psali, že shiftování je vlastně v uvozovkách podvádění. Tady v této mapě, takže nice, máme to. Nice. Tak jo, další level, pojďme. To jsou takový obrazy, ty krásy, vždycky já se to jako převede.
Vrhne vás to do toho obrazu, ty kráso. OK. A je to opravdu zajímavá mapa, teda musím říct. Očekávám, jako co se tady bude dít teďko momentálně, že tam je ta bílá. To je hustý tohleto. OK. Au. Počkej, jak se tam mám dostat? Jak se tam mám dostat, ty kraso? To můžu takhle obcházet, jo? Hahaha, to je bludiště, no tak to si ze mě děláte srandu, ne? Jak mám ta sakra vědět, jako kudy se mám vydat? No tak to ne. To je dobrý halus, tyjo. Tudy. Ještě dál se dostaň. Tf. Hej, tak co to je? Hej, počkej, tady jsou nějaký schody. To je začátek zase. Jo, já to vidím takhle. Hej, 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 OK. Tamhle je spoj. To je ta druhá část, jasně. Počkat, tak to můžu jít rovnou takhle rovně. Mělo by to být v pohodě. Co nejdál se dostaň, OK. Tady už nemůžu. Tady můžu. OK, ještě počkat. Docela teď už jako záhada, tady jako v tom bludišti teda jako to bloudím teda, to opravdu já bych se přiznal. Nečekal jsem, že tady bude bludiště takovýhle. A nejhorší na tom je, že prostě vy nevíte, kudy se teďko máte vydat. Ech, máte jenom tu jednu barvu, tak prostě... Ah! Připadám barvou sape. Čekat, cože? Tudy? Oh! Nebo ne? What? Tudy, hej, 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 tudy, tudy, ne, ne, ne. Tak co to je? Já to ta... ne. Tak jsem zase na začátku! Ježišmarja! No tak to si ze mě děláš srandu, ne? Hej, tak počkat, my se jdeme teda kouknout nahoru. Tohle už fakt taky moc easy není, jak jsem na začátku. Fajn, já můžu jít tady tudy rovně. Pak jdu... Pak hned rovnou doprava. Mě fakt buď ještě na prd, tyjo. Dobře, tady tohle jdou rovně, nepůjde to potom. Takže hned tou první doprava. Hned doleva. Jednu. A doprava. Hned první doprava. Ty kráso. Hej, to se tam takhle nedostanu. Cože? To počkat, jako to fakt už teďko nevím. Už se teďko v tom motám. Počkat, takže tudy, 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 tudy. Ale tak to nikam nevede přece, to nikam tady nevede. Jo, počkat, to můžu tady tudy vzít, já jsem to nějak přehlídnul. A vezmeme to tady. Ježiši Kriste, já se v tom... Já se budu motat. No to bude úžasný, jdeme si zahrát na nevím na co. Fajn, jsme na tom konci. A teďko tudy. Raz, dva. Teďko dozadu. Nebo něco takového tam bylo, ne? Ne! Nebo počkej, to takhle. Jo, sem. Raz.
Nebo hned to první? Počkat, to je to první hned. Jo, sem tečko. Okej, okay. hej, počkat, možná. Teď to poslední, jasně. Hele, někam se dostávám, to je to hlavní. To je hlavní, že se někam dostávám. Počkat. Hej, tudy. Počkat, cože? Tudy, okej, okay. Hej, už jsme skoro blízko tomu. No tak, neblbněte mě furt. Tudy, okej. Okay. Prosím, už jsem skoro u toho. Ano, yes. Tak to byl teda fakt nejtěžší asi level ze všech tady z tohohle možných, protože to jsem fakt nechápal vůbec. Vůbec jsem nevěděl. Nice, máme v rentě odemknutý další místnost odemknutou. Nebo se začínám bát, jako co tadyčko bude. Je to docela hodně divný, jak prostě máte vypnutý ty shady, co to tam jezdí? Co se to tam točí? Co to je? What the fuck? Počkat, což je? Tak to jsem teda nepochopil, jak se tady může prostě točit krychle. V Minecraftu. Jak se může točit sakra krychle v Minecraftu? To jsem fakt nepochopil. A co je tady tohleto? Thank you for playing Beyond Perception. Part of the Extreme Creek. OK. Ty kráso, hodně luxusní mapa. Wow. Vážně hodně luxusní mapa, popravdě podle mě. Ty kráso, jako nejvíc mi se dal zabrat ten poslední level, to jste teda viděli, že jsem docela i rád, že jsme ten poslední level měli úplně až nakonec. Nicméně, fakt luxusní mapa. Máte již tak v popise videa, můžete si ji sami vyzkoušet, jak jestli jste třeba barvoslepý nebo nejste, jako já jsem vůbec nevěděl třeba, občas no. A jo, to bylo asi všechno, já doufám, že se vám mapa líbila, máte již tak v popise videa, můžete dát samozřejmě like, budu za to moc rád. A to bylo všechno, já se vás těším u dalšího videa a čus!